Urologické oddělení oblastní nemocnice Příbram zajišťuje v plné šíři urologickou péči o nemocné v regionu. Již mnoho let je patrný trvalý trend narůstajícího podílu pacientů s nádorovým onemocněním. Významnou část těchto nemocných tvoří pacienti se zhoubným nádorem ledviny. Standardním léčebným postupem bylo a je odstranění ledviny klasickou otevřenou operací. Od roku 2010 zahájilo urologické oddělení laparoskopický operační program. Pane primáři, dnes budeme hovořit o nádoru v ledvinách. Je to časté onemocnění v České republice? Bohužel je to v České republice relativně časté onemocnění a držíme takový smutný primát, protože výskyt těchto nádorů je úplně největší na celém světě a nevíme zatím přesně proč. Ale přece jenom jsou známy nějaké příčiny onemocnění? Ví se, že riziko nádoru ledviny zvyšuje například kouření, ale je to jenom jeden z faktorů a určitě není jediný, čili neznáme zatím všechny faktory, které způsobují vznik tohoto nádorového onemocnění. Nicméně je možné se nějak tomuto onemocnění vyvarovat? Bohužel ani to nemohu říci, že by šlo předejít tomu onemocnění, spíše dbát na to při jakémkoliv projevu té choroby navštívit okamžitě lékaře. Jaké jsou příznaky nádoru ledvin a je důležité přijít včas a proč? Nejčastější příznak je, že se objeví krev v moči, příměs krve v moči. Nicméně je spousta nádorových onemocnění ledvin, které se neprojeví vůbec žádným příznakem, čili to je velmi zrádné, ten nádor může růst dlouhé roky bez toho, že by se nějak projevil a značná část nemocných přichází s náhodně objeveným nádorem při ultrazvukovém vyšetření. Jaké jsou dnešní možnosti léčby nádoru ledvin? Navzdory pokrokům v rámci nějaké systémové léčby stále zůstává základ chirurgická léčba. To znamená, pokud se ten nádor neodstraní, nelze toho nemocného kompletně vyléčit. Čili chirurgická léčba odstranění toho nádoru je krok číslo jedna vždy. Je oblastní nemocnice Příbram, konkrétně urologické oddělení, na zákroky vybavené? Já musím konstatovat, že vybavení centrálních operačních sálů je na absolutně špičkové úrovni a snese srovnání s jakoukoliv nemocnicí v republice. To znamená, že provádíte zákroky srovnatelné s fakultními nemocnicemi? Určitě od roku 2010 provádíme tyto výkony i laparoskopicky. Dá se říci, že během těch dvou a půl let se nám podařilo dosáhnout stavu, kdy operujeme asi 85% nádorů ledvin laparoskopicky, čili mnohem šetrnější metodou pro pacienta. Pokud je někomu diagnostikován nádor na ledvině, jaká je čekací doba na operaci? Vzhledem k tomu, že se jedná o závažné onemocnění a pacienti jsou ve velkém stresu, když se dozví diagnózu, snažíme se, aby čekací doby byly co nejkratší a zatím se nám daří držet čekací doby zhruba 4 týdny. Příbramské gynekologicko-porodnické oddělení je od dubna roku 2012 přestěhováno do nově zrekonstruovaných prostor. Výsledkem rekonstrukce je kromě příjemného a vzdušného prostředí i zcela nové vybavení. Nové oddělení si pochvalují maminky, ale i odborný personál. Gynekologicko-porodnické oddělení se skládá z ambulance, porodního sálu, oddělení 6 nedělí a oddělení lůžkové gynekologie a rizikového těhotenství. V současné době máme 2 nově zrekonstruovaná oddělení, oddělení 6 nedělí a oddělení lůžkové gynekologie. 2 pokoje jsou vyhrazeny těhotným ženám s rizikovým těhotenstvím a 2 nadstandardní jednolůžkové pokoje jsou vybaveny vlastním sociálním zařízením, televizí a lednicí. Na oddělení lůžkové gynekologie a rizikového těhotenství byly instalovány nové monitory s centrální monitorovací jednotkou. Jedná se o přístroje zcela nového typu, které střeží životní funkce pacientek po gynekologických operacích. Pořádáme předporodní kurzy. Těchto kurzů se můžou zúčastnit samozřejmě i jejich partneři. Probíhají ve 2 lekcích. Je možné si porodnici předem prohlédnout? Samozřejmě prohlídky porodních sálů i oddělení 6 nedělí pořádáme každé pondělí. Maminky i tatínkové si můžou všechny tyto prostory přijít prohlídnout a dozvědí se veškeré podrobné informace. Paní doktorko, vychází příbramská porodnice vstříc maminkám? Ano, vychází. Maminky, pokud přijdou s porodním plánem, tak samozřejmě, pokud je to v našich možnostech a pokud by v rámci porodního plánu ty věci neohrozily ani maminku, ani to miminko, tak samozřejmě vycházíme vstříc.
Jakým způsobem se v současné době nejčastěji rodí? Tak nejčastěji se rodí klasickým způsobem spontánně, pokud samozřejmě k tomu indikace, tak se plánuje císařský řez. A císařský řez samozřejmě děláme i v akutních případech, kdy je ohrožena matka i dítě. A co takzvané alternativní porody? Alternativní porody samozřejmě u nás jsou částečně možné. Nemáme vybavení na porody do vody. Můžeme uskutečnit porody na míči, na stoličkách, v závěsu. Otec u porodu může být přítomen, stejně tak jako další jiný doporovod, pokud si to rodička přeje. Pane primáře, jaké má gynekologicko-porodnické oddělení oblastní nemocnice Příbram ambulance? My poskytujeme péči v odborných ambulancích pro rizikové a patologické těhotenství, urogynekologickou ambulanci, konzultační v podstatě a indikační poradna, poradna pro sterility a onkogynekologická poradna. Provádíte zde na oddělení operace, které nejsou úplně běžné? V poslední době zaznamenáváme větší zájem o konzervativní v podstatě o dělohu zachraňující operace děložních myomů. Dlouhá léta byl standardem operace u děložních myomů odstranění celé dělohy. V podstatě u toho nového typu operace, kterou provádíme laparoskopicky, se odstraňuje pouze myom nebo je možné odstranit i 2-3 myomy. Jsme vybaveni v podstatě poměrně moderním přístrojem, který dokáže i větší myom přes malý vpich odstranit velice rychle, čímž je ten operační čas výrazně zkrácený. Léčíte zde i inkontinenci u žen? Urogynekologická poradna funguje již řadu let. Samozřejmě ta moderní operace, implantace pásky proti stresové inkontinenci je známa už, řekl bych, i v té laické veřejnosti. A my v podstatě v té urogynekologické ambulanci nabízíme léčbu jak urgentní inkontinence, tak té stresové. Oddělení 6 nedělí zajišťuje komplexní péči o maminky a jejich miminka. Několika maminek jsme se zeptali, jak jsou na oddělení spokojení. Paní Křížová, jak se vám zde líbí? Je to tu krásný a jako spokojenost. Máte první miminko? Jo. Jak se jmenuje chlapeč? Davide Kříž. Paní Černá, jak vám se líbí na gynekologii oblastní nemocnice Příbram? Je to tady nádherný a všichni jsou tady strašně milí a příjemní. Máte první miminko? První holčičku. Dosud byly operace zadního segmentu oka výsadou očních klinik, tedy pracovišť fakultních nemocnic. Oblastní nemocnice v Příbrami, stejně jako některé jiné krajské nemocnice, z důvodu enormního nárůstu počtu pacientů s onemocněním sítnice, kteří podobný zákrok potřebují, zajišťuje v prostorách svých operačních sálů od června roku 2011 provádění těchto operací. A to spektrum těch operací je opravdu veliké a my se teda zaměřujeme ve své podstatě v uvozovkách na ty jednodušší výkony. Z těch operací, které tady provádíme, tak jedná se jednak o onemocnění, kdy dochází ke krvácení do té zadní části oka, kdy se odstraňuje ta krev, aby zase pacient mohl vidět a orientovat se, vidět na ten náš krásný svět. Potom jsou tam výkony, kdy v té zadní části na té sítnici se vytvoří membrány, které se dají pomocí speciálních pinzet odstranit. A nebo tady dokážeme řešit onemocnění, kdy vznikne té sítnici díra a velká skupina jsou pacienti s diabetem, s cukrovkou, kteří mají poškozenou tu zadní část oka a ty je potřeba operovat. Jedná se teda o pacienty, kteří už mají závažnější nález, u kterých není možné léčit laserem. Operovalo se vždycky na technice, která je k dispozici, dejme tomu, posledních 5 let? Tak samozřejmě, že ne. Ten vývoj té techniky, zejména v chirurgii toho zadního segmentu, jde neuvěřitelně dopředu, že se nástroje, kterými se jde do toho oka, výrazně zmenšují. Používáme ty nejmodernější metody, které jsou dostupné, nejmodernější mašiny, které jsou na trhu. Plánujeme, že v březnu budeme představovat úplně ty nejmenší nástroje, které jsou dneska k dispozici. Příbramští oční lékaři již dlouho spolupracují se svými pražskými kolegy. Poslední
poslední dobou začínají operovat takzvaný zadní segment oka v Příbrami sami. Je to tak a jakou s tím máte zkušenost? Zkušenosti s tím má velice dobré. V podstatě my už operujeme přes rok na našem pracovišti a ty výsledky jsou pěkné. Samozřejmě je to dané tím spektrem těch operací, protože ty nejzávažnější pacienty s onemocněním sítnice u diabetu, to nejtěžší postižení, tak ty tady neoperujeme a tam samozřejmě ty výsledky jsou nejhorší. Pane asistente, jak se vám spolupracuje s vašimi příbramskými kolegy? S příbramskými kolegy se mi spolupracuje perfektně, navíc pro mě je to taková srdeční záležitost, protože přes 26 let jsem tady začínal, takže je to takový návrat ztraceného syna, takže já jsem hodně spokojený. Vybavení je perfektní, je špičkový, odpovídá současnému standardu. Jak dlouho taková operace trvá? Pokud je ten zákrok nějaký závažnější a tam doba toho výkonu je od půl hodiny do několika hodin, tak pokud jsou ty výkony delší a závažnější, tak samozřejmě je na místě, aby tady zůstal ležet, aby jsme si mohli všechno v klidu sledovat. A co se té rekonvalescence týče, tak tam je dost složitá odpověď na to, protože každý ten zákrok má trošku jinou metodiku. V takových těch jednodušších případech, kdy se odstraní krev a nedoplňuje se tam nějaký olej nebo plyn, tak v podstatě ty pacienti jsou schopni druhý, třetí den fungovat. Pokud se tam dá nějaký ten plyn, tak tam se čeká, než se vstřebá, což je otázka, tak kolem těch 6 týdnů. No a pokud se dává silikonový olej, tam je problém v tom, že se mění dioptrie. Oblastní nemocnice Příbram v rámci komplexní rekonstrukce křídla D1 monobloku, kde bude mít na podzim letošního roku zcela nové prostory i oční oddělení, a to ambulance, oční stacionář i nový operační sál, a která zahrnuje i nové technologie, včetně technologií zdravotnických, pořídí očnímu oddělení i vlastní nejmodernější přístrojové vybavení pro tyto operace. Ty prostory jsou nádherný, no, takže určitě se těšíme. A co se přístrojového vybavení týče, tak v podstatě to nejzásadnější, co je pro vyšetření sítnice nutné, tak máme k dispozici už teď. Samozřejmě bude se doplňovat to přístrojové vybavení, zejména o ultrazvuk nový, který je potřeba k vyšetření očí, kterých třeba je právě velké krvácení a my dozadu nevidíme do toho oka. A potom na vyšetření funkce elektrických přenosů po těch nervových vláken, tak bychom měli mít k dispozici přístroj, který se jmenuje elektroretinograf. A pokud chceme toho pacienta na toto vyšetření v dnešní době objednat, tak objednací doby jsou až rok. Praktičtí lékaři jsou základním článkem primární koordinované zdravotně-sociální péče a výrazně rozhodují o její kvalitě a charakteru. Praktický lékař musí být lékařem s komplexním přehledem o zdravotním stavu občana. Správným nasměrováním pacienta k odborníkům může praktik výrazně urychlit diagnostiku a následnou léčbu a tím pomoci svým pacientům v boji proti nemocem. Praktický lékař poskytuje diagnostickou léčebnou péči. To myslím, že není potřeba dál asi nějak zvlášť představovat, že pacienti mají zkušenost. Další péče, na kterou se zaměřujeme, je hlavně péče preventivní, provádění preventivních prohlídek. Preventivní prohlídky jsou pacienty ne tolik využívané, jak by mohly být. Nárok na provedení preventivní prohlídky je jednou za 2 roky. I zdravotní pojišťovna si uvědomuje důležitost zdravotní prevence, takže preventivní prohlídky jsou hrazeny plně pojišťovnou. V rámci té preventivní prohlídky se zabýváme rozborem rodinné anamnézy, aby jsme zjistili, jestli v rodině daného pacienta je nějaká dědičná zátěž. Hlavně se to týká kardiovaskulárních onemocnění, onemocnění nádorových, ale i jiných onemocnění, kde může být dědičná zátěž. Děláme normální fyzikální vyšetření a potom v přesně stanovených intervalech je možno doplnit toto vyšetření i vyšetřeními laboratorními, kdy stanovujeme hlavně hladinu krevního cukru, glukózy, celkového cholesterolu. Potom od těch středních věkových kategorií doporučujeme provedení preventivní screeningové mamografie u žen. Od 50 let věku
je zaveden program vyšetření okultního krvácení, který teda bohužel je také málo využíván vzhledem k tomu, že v České republice je vysoký výskyt karcinomu tlustého střeva. Jsme bohužel v tomto onemocnění vlastně na světové špičce. Takže snažíme se pacientům tato vyšetření aktivně nabízet během návštěv v ordinaci praktického lékaře. Mění se činnost praktických lékařů s ohledem na vývoj medicíny? Určitě mění, je to znát rok od roku. My se snažíme držet krok, jezdíme na vzdělávací semináře, vzdělávací kongresy, kde vždycky se teda dovídáme tyto novinky. Mění se hlavně vzhledem k tomu, že například léky, které dříve byly uvolněny k preskripci jenom pro specialisty nebo dokonce jenom pro nemocniční oddělení, čím dál tím více pronikají i do primární péče. Čemu jsme samozřejmě rádi, protože v řadě případů praktický lékař může stejně kvalitně léčit pacienta, tak jako specialista. V některých případech a u některých diagnóz, například kde dříve bylo nutno pacienta hospitalizovat a byl nutný pobyt několika dní na lůžku, tak už to třeba teďka není díky teda pokroku farmakologie nezbytně nutné. Teď mám na mysli třeba léčbu hluboké žilní trombózy, kdy sice léčba se zahajuje za hospitalizace, ale potom už se tady pokračuje ambulantně. Takže určitě dále bych chtěla připomenout, že praktický lékař má významnou roli integrativní spolupráce se specialisty, zvláště pokud ten pacient dochází do více odborných ambulancí, tak praktický lékař je vlastně ten článek, který tedy sbírá informace od specialistů, uvádí je do nějakého souladu, má teda přehled o medikaci, kterou pacient třeba dostává předepsanou od specialisty, hlídá, aby léčba jednotlivých tedy chorob neměla nějaké nežádoucí účinky. I zdravotní pojišťovny si uvědomují důležitou roli praktických lékařů a uvolňují například nové kódy pro léčbu třeba diabetiků, takže zhruba rok a půl je možné, aby praktický lékař léčil nekomplikovaného diabetika. To znamená, pokud já tady třeba v ordinaci diagnostiku někoho s diabetem, není nezbytně nutné odeslat ho přímo do diabetologické ambulance, ale stejně kvalitně mohu pacienta sledovat a léčit tady u mě v ambulanci a teprve potom, pokud by třeba byla potřeba nějaká léková kombinace už předepsat, anebo potom třeba inzulín, tak potom konzultuji nebo předávám pacienta do odborné ambulance. Provádí praktický lékař také očkování a jaké? Určitě, to je taky nedílná součást naší práce. Jednak teda v České republice máme očkování povinná. V dospělém věku je to prakticky jenom jedno očkování proti tetanu. Tam bych chtěla naše pacienty informovat, je to poměrně novinka, asi jeden nebo měsíc, dva stará, kdy interval pro přeočkování tetanu byl prodloužen z 15 let, nyní dokonce až na 20 let. Dále tady samozřejmě pacientům doporučujeme řadu očkování nepovinných. Snažíme se vždycky přihlížet ke konkrétní situaci pacienta, k tomu, jakého je věku, jaké má komorbidity. Ptáme se třeba i na jeho koníčky a podle toho je tedy možno nabídnout nepovinná očkování. Samozřejmě s jedním z nejrozšířenějších nepovinných očkování je očkování proti klíšťové encefalitidě. Nacházíme se tady v endemické oblasti, takže určitě bych doporučila od mladých věkových kategorií, ale i pro seniory, protože tam klíšťová encefalitida probíhá, ten průběh je těžší, může zanechat trvalé následky. Takže určitě očkování je plně na místě. Změna oproti minulým letům je v tom, že je možno očkovat i vlastně v sezóně výskytu klíšťat. Je možné použít to zrychlené očkovací schéma, kdy vlastně protektivita protilátek při tom zrychleném schématu se udává po aplikaci druhé dávky. To znamená, už ve druhém, třetím týdnu po aplikaci druhé dávky je pacient chráněn proti klíšťové encefalitidě. Aktivně nabízíme dále pacientům očkování proti chřipce. Zahajujeme v podzimních měsících, v září, v říjnu, v listopadu. Viděli jsme všichni v médiích, že v letošním roce ta epidemie chřipky se opět v České republice vyskytla. Byly případy smrtelné i u mladých lidí bez komorbidit, takže určitě bychom chtěli na pacienty apelovat, aby očkování proti chřipce využívali. Opět jsou tady skupiny, které mají očkování proti chřipce hrazeny přímo ze zdravotního pojištění, to znamená, nemusí za něj tady v ordinaci nic platit. Jsou to lidé nad 60 let věku, lidé s kardiologickým nebo plicním onemocněním a diabetici.
Spolupracuje vaše ordinace i s jinými odděleními oblastní nemocnice Příbram? Samozřejmě, ta spolupráce je velice úzká. Pokud praktický lékař zjistí nějakou poruchu zdraví, diagnózu, kterou není schopen sám na místě ošetřit, odesílá pacienta ke specialistovi. Spolupracujeme tady napříč všemi spektry, všemi obory s interním oddělením, chirurgickým, urologií, očním, ORL. Existuje tady při nemocnici i několik poraden, například poměrně výhodná se mi zdá spolupráce s poradnou pro odvykání kouření, kde teda my můžeme nějaké věci rozebrat s pacientem tady na místě, ale pokud se třeba jedná o těžší závislost, tak můžeme tam odeslat, tu poradnu vede kvalifikovaný lékař, který má možnost předepsat preparáty, které jsou vázané na lékařský předpis, a ta úspěšnost potom toho odvykání je poměrně vysoká. Stejně tak, pokud by se třeba tady v ordinaci dietou nebo léčbou nedařilo srovnat hladinu krevního cholesterolu, funguje tady speciální lipidologická ambulance, takže tam taky už se spolupracujeme. Paní doktorko, je možné, aby se u vás ještě zaregistrovali noví pacienti? Máme volnou kapacitu, takže pokud někdo se třeba přestěhoval, hledá nového praktického lékaře, je možné, aby se tady pacienti zaregistrovali. My v zájmu zachování kontinuity péče je tedy požadováno, aby pacient, teda předešlého praktického lékaře, donesl nějakou dokumentaci. Chtěla bych upozornit, že od loňského roku už není teda povoleno nebo není regulérní předávání celých zdravotních karet, ale předchozí registrující lékař pořizuje z dokumentace podrobný výpis, včetně třeba fotokopií důležitých zpráv, takže my si vždycky tento výpis vyžádáme. Je možné případně, pokud je pacient z nějaké vzdálenější lokality, zaslat ho i poštou, a potom teda to první vstupní vyšetření děláme s tou dostupnou dokumentací. Primární péči v oblastní nemocnici zajišťují tři ordinace praktických lékařů, které se nacházejí v areálu 2 nemocnice na Zdaboři v budově H v přízemí. Poskytují léčebně preventivní péči všem zaregistrovaným pacientům a závodně preventivní péči smluvním organizacím. Od května letošního roku mají pacienti oblastní nemocnice Příbram možnost využívat tzv. Zdravotně sociální a odlehčovací lůžka. Sociální lůžka neboli zdravotně sociální lůžka jsou určena především pacientům, kteří jsou již ze zdravotního hlediska schopni odchodu do domácí péče, ale co se týče kombinace jejich věku, soběstačnosti, bytové situace, tak ta možnost není. Takže tito pacienti mohou dále zůstat v nemocnici na tomto lůžku do té doby, než se jim podaří zajistit dostatečná péče v jejich domově. Ta odlehčovací lůžka jsou zase určena především rodinným příslušníkům, kteří pečují dlouhodobě o svého seniora nebo zdravotně postiženou osobu, proto aby si mohli odpočinout, aby mohli odjet na dovolenou, takže na přechodnou dobu nabízí nemocnice možnost hospitalizace a odlehčení takovéto rodině. Jakým způsobem se tento speciální pobyt hradí? Tento pobyt hradí klient, pacient sám. Ta cena je 360 korun za den za stravu a lůžko, plus tedy ještě podle sazebníku jsou hrazeny úkony péče o tu konkrétní osobu. Kdo se stará o klienty této služby? O klienty této služby pečuje celý kompletní zdravotnický personál oddělení, na němž ta sociální lůžka jsou, a samozřejmě také tým lékařů. Máme zde také fakultativní služby, které mohou pacienti využívat, jako například kadeřnice nebo pedikúra. Kde získají zájemci o odlehčovací nebo zdravotně sociální lůžka informace? Zájemci, rodinní příslušníci nebo samotní pacienti se mohou informovat na telefonním čísle 318 641 264 u paní Marie Novákové, která jim podá kompletní informaci a především o tom, zda jsou v tom okamžiku ta sociální nebo odlehčovací lůžka volná, jaký je pořadník, kdy, v jaké době budou moci být přijati. A mohou také kontaktovat mne na následné péči na čísle 318 654 140. Sociální a odlehčovací lůžka jsou na interním oddělení oblastní nemocnice Příbram. K těmto pacientům dochází také nemocniční dobrovolníci, kteří pomáhají pacientům zpestřit nemocniční odpoledne. Mohou si s nimi u lůžka povídat, mohou s nimi hrát různé hry, číst jim noviny nebo je vzít na procházku, pokud to jejich zdravotní stav umožňuje.
Kolik má nemocnice takovýchto lůžek? Tato lůžka jsou v současné době 4, což naprosto nepostačuje poptávce, kterou od klientů, od pacientů máme. Takže my v současné době pracujeme na projektu, kterým bychom navýšili tento počet. Křečové žíly jsou jedním z nejčastěji se vyskytujících lidských onemocnění. Epidemiologické studie o výskytu tohoto onemocnění hovoří o více než 30% postižené populace. Pane doktore, z čeho vznikají křečové žíly? Křečové žíly je genetická záležitost, je to vlastně anomální žíly, které jsou rozšířeny většinou méně cenností žilní stěny a vlastně v určitém věku dochází k jejich rozšiřování a vlastně k různým projevem, buď tedy kosmetickým nebo i klinickým, kdy vlastně končetina nejen vizuálně nevypadá dobře, ale zároveň má množství tedy uzlů nebo metliček nebo sítí, který jednak vizuálně zhoršuje stav a zároveň nohy otékají, bolí, mají křeče, pacient má neklidné nohy a samozřejmě posléze dochází ke změně barvy kůže, která vlastně tmavne a pak vzniká to nejhorší stran křečových žil a to je tedy Behrcový vřed. Jsou neléčené křečové žily pro pacienty nebezpečné? No já si myslím, že závisí, jaký stav těch křečových žil a jednak, jak pacient má genetickou výbavu a jakou má profesi. To znamená, pokud pacient má špatnou genetickou výbavu, má práci ve stoje, v sedě a samozřejmě nepatří k nejhubenějším, tak zpravidla během věku dochází k výraznému zhoršení, což vede k nežádoucím tedy komplikacím, které jednak se projevují cestou Behrcového vředu a jednak zánětům žil, které tedy mají další nežádoucí faktory, které můžou vést až, já nevím, plicní embolii postupně. Pane doktore, kdo více trpí na křečové žíly, ženy nebo muži? Musím říct, že v tomto případě více ženy. Tvrdí se, že po 30. roku života každá druhá žena má nějaké projevy s křečovými žilavy a každý čtvrtý muž. Je pravda, že jak nemládnem, tak po 60. už to má většina žen a 3/4 mužů. Takže dá se říct, že ve vyšším věku se tento nepoměr jako samozřejmě srovnává. A také závisí, že u žen díky hormonům, hlavně ženské pohlavní, to znamená estrogeny, které zhoršují vlastně žilní výbavu a navíc přirozená, jak bych to řekl, funkce matky vede k tomu, že díky teda zvýšení nitrobřišního tlaku vlastně v těhotenství vede teda k větším projevům těchto žil než teda u mužů. Následuje tedy otázka, jestli se dají křečové žily léčit. Jako tak, aby nikdy žádné nebyly, to neumíme, protože je to daný geneticky, ale dokážeme výrazně tlumit jak kosmetické projevy, tak tedy i projevy, které nejsou kosmetické, to znamená klinické, kdy jsou tedy otoky, velké uzly i Behrcové vředy. Takže to umíme. Jaké největší výhody přináší pacientům metoda RFA? Metoda RFA znamená radiofrekvenční ablace, což je učené slovo, dá se to pro normální lidi převést, že to je tedy vlnění, dá se to přirovnat mikrovlnce, kdy žíla, která je v pacientovi, se nevytrhává, pomocí vlnění se ze žíly vyžene krev, žíla se ohře, ona se smrskne a na úrovni denaturace bílkovin, což je jako když vaříme vajíčko, se žíla zataví, včetně větví, takže žílu neodstraníme a místo duté roury najednou vznikne provázek, takže tato žíla se vlastně přemění, přestane negativně působit a jen do půl roku se vstřebá v organismu, takže vlastně tato metoda je šetrnější než klasická a daleko účinnější. Je to pro pacienta bolestivý zákrok? Já bych řekl, že je to jako každá operace, je sice mini-invazivní, ale musíme přistupovat jako u jakékoliv operace, ale je daleko šetrnější a je méně náročná pro pacienta. Za jak dlouho může jít pacient po této operaci domů? Já bych řekl, že na to není otázka, jestli zítra nebo pozítří, závisí na stavu pacienta, nálezu těch žil, ale oproti klasické operaci je to řádově dny nebo týden. Samozřejmě, když někdo celý den je 12 hodin na nohách, tak je lepší, když do té práce jde až třeba po odstranění stehu. Když je někdo v kanceláři, kde teda ta náročnost na nohy je menší, tak může za několik dnů. Jaká je u této operace návratnost křečových žil?
Aby jsme mohli využít výsledku této metody, je třeba srovnat s klasickou. U klasické operace je pravděpodobnost návratu podle genetické výbavy po rodičích 15 až 30% do 5 let. U této moderní je 2 až 4%. Takže nejméně 4x je to účinnější a hlavně pokud se to vrátí, samozřejmě geny nevyměňujeme, tak ta návratnost je velice malá, takže pacienti už zpravidla další výkon nepodstupují. Jaké jsou výhody této operace? Takže pokud toto shrnujeme, tak v první řadě šetrnost, bezpečnost, výkon je krátký, pacient, jeho tkáně výrazně méně trpí než při klasické operaci, může brzo do práce a to zhruba 4x méně má pracovní neschopnost, pokud vůbec nějakou má. Má výrazně menší nutnost nošení punčochy po operaci, ale zde je třeba říct, pokud pacient má třeba bercové vředy, tak ani operace neznamená, že se punčoch zbaví, spíde o pacienty v počátečních stádiích, teda postižení žil a zároveň i je menší množství vstupů, to znamená, pacient má méně ran a ty rány jsou malé, takže to ocení zvláště ženy, že tedy z kosmetického důvodu je to lepší. No a samozřejmě stonání je o něčem jiném. Při klasické jste nejméně měsíc, ne zcela dokonalá v chůzi, tady vlastně můžete během několika dní vlastně zastávat, neříkám maximální zátěž, ale běžnou zcela bez problémů. Paní Kodrnová, odkud jste? Jsem z Nymburka. Proč jste se rozhodla pro operaci křečových žil právě v příbramské nemocnici? Protože nemusím trávit dlouhý čas v nemocnici, je to rychlá, je to nenáročná celku operace. Kde jste se o tom dozvěděla? V televizi a od dcery. Vy od jaké doby vás trápí křečové žíly? Od ledna 2000. To znamená skoro už 13 let. Proč tak dlouho jste se rozmýšlela, než jste šla na operaci? Protože jsem nechtěla na tu metodu, která se vrací. Zpátky ta nemoc. Příbramská chirurgie má dlouholetou tradici a pracovalo tady mnoho velmi kvalitních chirurgů. Ta nová historie se vyne od sloučení dvou ústavů národního zdraví. V současné době pracujeme ve velmi moderním prostředí a máme k dispozici dvě lůžkové stanice, standardní, několik nadstandardních pokojů a jednotku intenzivní péče. Jakou má vaše oddělení spádovou oblast? Spádová oblast je bohužel poměrně veliká, což výrazně ovlivňuje naší práci, protože je tady spoustu akutních pacientů. Čili pracujeme pro příbramský okres, který je jeden z největších v republice a přidává se k nám další okresy, třeba Sedlčansko, kde už nepracuje chirurgie v akutním režimu. Spádová oblast je docela veliká, znamená to tedy, že pacienti dlouho čekají na operaci? Tak snažíme se, aby ty termíny objednací nebyly příliš dlouhé. Proti Praze jsou ty termíny určitě kratší, například plánovaného odstranění žlučníku, tak u nás ten termín je asi 4 až 5 týdnů. V Praze se pohybují ty objednací termíny až na půl roku. Takže snažíme se dávat pacientům termíny podle jejich přání většinou kratší, ale ne vždycky se to podaří, protože jsme zavaleni akutní operativou a akutními pacienty, což výrazně ovlivňuje naší práci a ovlivňuje to i objednání těch pacientů. V současné době se hodně hovoří o laparoskopických operacích. Kdy se dají využít a máte k tomu potřebné vybavení tady v nemocnici v Příbrami? Tahle ta nemocnice ve všech operačních oborech je, dá se říct, bez přehánění vybavená skvěle. To znamená, že i my máme k dispozici nejmodernější přístroje, včetně teda laparoskopických věží. A ta laparoskopie v současné době už je velmi významnou součástí chirurgie. Běžně v břišní operativě se provádí přibližně 50 až 60 výkonu laparoskopicky. Čili v dnešní době už je to u mnoha výkonů zlatý standard. Pane primáře, a co to přináší pacientům? Jak se říká, je to technika nebo způsob operování, který přináší významné výhody pacientovi a poměrně významně stěžuje práci chirurga, protože je to technicky náročnější a samozřejmě je to i významně nákladově náročnější.
A pacientům to přináší celou řadu výhod. Od kosmetického efektu, protože už nemají velké jizvy, ale drobné jizvy na břiše nebo na hrudníku, podle toho, kde operujeme. Další výhodou je, že je to podstatně méně bolí po operaci a většina z nich i přivítá tu skutečnost, že jdou mnohem dřív domů z nemocnice a většina z nich i mnohem dřív do práce. Stále častěji se také mluví o zhoubných nádorových onemocněních. Má význam přijít včas i pro chirurgickou léčbu? U nádorových onemocnění je časnost operace naprosto klíčovým faktorem. To znamená, že čím dřív ten pacient přijde, tím je pravděpodobnost dlouhodobého přežití vyšší. Na chirurgii, té běžné chirurgii naší, se stále více setkáváme především s nádory tlustého střeva, v nichž bohužel držíme primát na světě. Nádory tlustého střeva jsou v České republice nejvyšším výskytem úplně, takže i nám pacienti přibývají a proto je to dnes už pro nás každodenní chleba. Medicína se stále vyvíjí, jak moc se posunuly operační postupy například právě u nádoru tlustého střeva. Tak klasická chirurgie zaznamenala zejména díky laparoskopickému přístupu v posledních 20 letech naprosto revoluční vývoj. A ta minivazivní, nebo můžeme říkat laparoskopická operativa nebo laparoskopický přístup velmi významným způsobem promlouvá do dnešní operační techniky. Takže ta chirurgie, která se dělala před 20-30 lety, je zcela odlišná té chirurgii dnešní. A i v té operativě zhoubných nádorů se to stává naprosto běžnou metodou využití. Je operace u těchto pacientů, kteří mají právě nádor tlustého střeva, konečné řešení? Tak léčba nádorových onemocnění je multidisciplinární, to znamená, že u těch solidních nádorů, jako jsou nádory trávicí trubice, žaludku, tlustého střeva, je ten chirurgický vstup, nebo ta operace, řekněme zjednodušeně, tou nejvýznamnější položkou v léčbě, ale tím to zdaleka nekončí. A pak následuje další onkologická léčba, jako je ozařování nebo chemoterapie. U některých nádorů dokonce ta léčba onkologická předchází tu chirurgickou. Typicky jsou to nádory konečníku, kdy je nejprve potřeba ten nádor ozářit, eventuálně přidat i chemoterapii a potom teprve nastupuje chirurg. Pane primáři, je možné srovnávat krajské a fakultní nemocnice? Vy jste ze začátku, když jsme spolu hovořili, chválil, takže je možné srovnávat? Určitě ano, to srovnání je dokonce nezbytné, protože ten pacient by nemělo záležet, kde bydlí, kde se narodil, měl by být léčen standardně podle zásad sofistikované medicíny, jak v krajské nemocnici, tak oblastní, tak okresní. Takže ty přístupy by měly být srovnatelné a vidíme v posledních letech výrazný decentralizační trend, kdy se přesouvá řada závažných výkonů právě do oblastních a krajských nemocnic, fakultních nemocnic. Od 1. února roku 2013 je znovu v provozu podiatrická ambulance. Ambulance vznikla ve spolupráci diabetologické ambulance a chirurgického oddělení oblastní nemocnice Příbram. Ambulance se stará o nemocné s cukrovkou, kteří mají tzv. Syndrom diabetické nohy, to znamená, že mají postižení nohou od kotníku níže, například vředem nebo zánětem. Lékař a speciálně vyškolená sestra ošetřují také diabetiky po amputacích a jiných operačních výkonech na nohou a po zahojení je dále v pravidelných intervalech kontrolují. Podiatrie je obor, který spadá v našem pojetí pod diabetologii, to znamená pod péči o pacienty s cukrovkou a stará se o ty z nich, kteří mají defekty na nohou, tím je myšleno od kotníků níže, buď
z důvodu špatné citlivosti nebo z důvodu špatného prokrvení. Většinou je to kombinace obou a staráme se i o pacienty, kteří defekt ještě nemají, ale už tam je vysoké riziko, že by ty defekty mohly vzniknout. S kterými obory podiatrie spolupracuje? Spolupracujeme samozřejmě s internou a s chirurgií. To jsou ty dva obory, s kterými máme spolupráci nejužší. S pomocnými vyšetřovacími metodami, jako je rentgen, nukleární medicína. Velký význam pro nás má i angiocentrum, protože velmi často je tam porucha prokrvení a je třeba tu poruchu prokrvení zlepšit. A velice důležitý je pro nás i protetik. Máme tu výhodu, že protetik sem k nám dojíždí každé úterý, takže v podstatě po celou pracovní dobu tady máme k dispozici velice zkušeného protetika, takže odlehčení nohou řešíme hned a v porovnání s jinými podiatrickými ambulancemi si myslím, že tohle je naše veliká výhoda, protože jinde to většinou nemají. Proč je protetika pro tuto ambulanci tolik důležitá? Pokud mají lidé už na nohou defekty, anebo mají ty nohy deformované, tak je velice důležité, aby místo, kde je ten defekt, anebo kde je výraznější zatížení z důvodu deformace, bylo odlehčené. Jinak ta rána, která tam je, nemá šanci se zhojit a v místech, kde je zvýšený tlak, se tvoří nové defekty. Takže pokud potřebujeme léčit opravdu účinně, a to my samozřejmě chceme, aby se ti lidé vyléčili, tak odlehčení je velice důležité. Můžete porovnat, jaký je posun v léčbě pacientů oproti minulosti? Já si myslím, že posun je veliký. Jednak jsou nové krycí materiály, které urychlují hojení. Je pravda, že jsou to preparáty poměrně drahé, ale tu účinnost si ověřujeme každý týden při naší ambulanci, že opravdu fungují. Jednak jsou lepší možnosti, jak obnovit nebo zlepšit prokrvení. Zkoušejí se v poslední době i nové experimentální metody, například u lidí, kde už není možná revaskularizace s kmenovými buňkami, které taky mají dobrý efekt. Je pro léčbu důležité přijít včas a proč? Je to velice důležité, protože pokud se přijde včas, tak se, a je tam ještě malý defekt ohraničený na prstík nebo plosku nohy, tak je veliká šance, že se vyléčí. A pokud tam dojde k rozšíření zánětu už na celou nohu, tak pak hrozí, že tam bude amputace části nohy nebo i části celé dolní končetiny. A správně fungující podiatrie zabrání až 80% amputací, a to převážně těch amputací, které jsou vysoké, to znamená v berci nebo až ve stehně. Je tato péče hrazená ze zdravotního pojištění? Je hrazena ze zdravotního pojištění. Na některé ty krycí materiály se doplácí, ale většina té péče je hrazena plně. Podiatrická ambulance se nachází v areálu 2 oblastní nemocnice Příbram na Zdaboři v budově C v přízemí vedle chirurgické ambulance doktora Mundráka. Ordinační hodiny jsou každé úterý od 7:30 ráno do 12 hodin a od 13:30 do 15 hodin. Každé úterý je možné také objednat pacienty na telefonním čísle 318 654 306, v pondělí na telefonním čísle diabetologické ambulance 318 654 565. Pane doktore, jak dlouho provozuje oblastní nemocnice v Příbrami v Sedlčanech gynekologickou ambulanci? Od září 2010. Proč jste se rozhodli o provoz této ambulance? Protože tam v jednu dobu vznikl takový problém, že tam nebyla zajištěna gynekologická péče v Sedlčanech, tak proto po dohodě s ředitelem a primářem našeho oddělení jsme rozhodli rozšířit jakoby náš ambulantní provoz do Sedlčan. Jaký je o ambulanci zájem z řad pacientek?
zájem je velký, což nás ještě jakoby překvapilo, že v podstatě už od začátku jakoby ta kapacita nestačí a proto jsme se rozhodli teďko v podstatě od března 2013 ještě jeden den ambulantní přidat. A jak často se ordinuje? Celkem 3x týdně tam je lékař, pondělí, úterý a pátek a ve středu tam ještě samotná sestřička. Kde se samotná ambulance v Sedlčanech nachází? Nachází se v budově pošty, je to z boku. Myslím, že pacientky, které to tam znají, nebudou problém to nalézt. Pane doktore, co gynekologická ambulance v Sedlčanech může pacientkám nabídnout? V podstatě celý rozsah té běžné ambulantní péče, péče o těhotné, máme k dispozici ultrazvuk, kolposkop, kardiotokograf, takže v podstatě ty maminky nemusí až do porodu jezdit do přípravy s výjimkou těch velkých ultrazvuků, které se provádí na těch našich tady špičkových přístrojích. Velkou výhodou je také propojení informačních systémů mezi Sedlčany a naší nemocnici Příbramskou, kdy v podstatě doktor prakticky online má k dispozici veškeré výsledky, takže to velmi urychluje léčbu a diagnostiku. Kde sedlčanské pacientky nejčastěji rodí? Já bych to odhadl, že ve více jak 90% u nás v Příbramské porodnici. Interní oddělení oblastní nemocnice Příbram má k dispozici kromě lůžkových jednotek, včetně jednotky JIP a všeobecných akutních ambulancí, i mnoho odborných ambulantních jednotek. Jednou z nich je i poradna kardiologická. Pokud jde o ty kardiovaskulární onemocnění, tak je potřeba si uvědomit, že v současné době zhruba každý druhý člověk umírá na kardiovaskulární choroby nebo se s nimi minimálně potýká. A pokud si nalejeme čistého vína, nemusíme si být úplně jistí, jestli zrovna my nerozšiřujeme tuto statistiku. Takže když bychom to trošku přirovnali k jízdě v autě, tak nikomu nepřipadá moc zvláštní, že musí se připoutávat nebo dávat dítě do autosedačky, ale ke svému srdci už se takto moc nechováme. Myslím si, že ten klíč k tomu svému zdraví máme v rukou hlavně my sami. A těm kardiovaskulárním onemocněním bychom se měli bránit, aby vůbec nevznikly. Tomu říkáme primární prevence. A když už tedy onemocníme a nedej bože nás potká infarkt nebo nějaké třeba i vážnější srdeční onemocnění, tak bychom měli omezit následky těchto onemocnění. To znamená zaměřit se na tu sekundární prevenci stručně a jasně. Pokud už ten infarkt dostaneme, tak bychom neměli sedět na gauči, zapálit si cigaretu a s dortem čekat na ten druhý. Jak nám může v prevenci pomoci lékař? No, myslím si, že větší část práce je na nás samotných. Lékař nám samozřejmě může pomoci v tom, že nám může pomoci doporučit vhodnou medikaci na vysoký krevní tlak, pomoci nám upravit vysoký cholesterol, pokud už na to nestačí dieta a pohyb, ale největší práci můžeme udělat my sami, a to stručně a jasně tak, že nebudeme kouřit, nebudeme se přejídat, budeme si udržovat zdravou váhu a budeme se přiměřeně hýbat. A samozřejmě je důležitá i veselá mysl a starat se o svou duši, protože to si myslím, že je i základ všech onemocnění. Pane doktorko, zmínila jste kouření, je kouření velmi škodlivé. No, je to asi úplně to nejhorší, co můžeme dělat. Volba je samozřejmě na každém z nás a myslím si, že kde je vůle, je i cesta. Můžou pomoci nejrůznější poradny, může nám pomoci elektronická cigareta nebo nikotinové náplasty, někomu dokonce pomůže i hypnóza. Takže myslím si, že každý postup je správný, pokud výsledkem je poslední típnutá cigareta. Je důležitá strava a životní styl a jak? No, samozřejmě, že je. A teď přemýšlím, jestli mám opakovat ty stokrát omílané pravdy, jakože bychom neměli jíst příliš mnoho živočišných tuků, neměli bychom moc jíst polotovary a průmyslově zpracované potraviny, měli bychom se obloukem vyhýbat nejrůznějším fast foodům a rychlým občerstvením, měli bychom se zaměřit na složení jednotlivých potravin, měli bychom jíst přirozenou stravu, přírodní oleje, možná občas trochu másla a na druhé straně zase bychom se asi spíš měli vyhýbat nejrůznějším light potravinám, protože ty svádí k větší konzumaci kalorií a myslím si, že taky nejsou úplně nejzdravější. Obsahují spoustu umělých náhradních sladidel a odtučněné výrobky nejsou úplně to pravé ořechové. Jak vás tak poslouchám, tak asi nejstoprocentnější by bylo jíst jenom ovoce a zeleninu ze svojí zahrádky. By to bylo ideální, ale myslím si, že každý tuto možnost nemá a taky si nemyslím, že by zrovna bylo úplně nutné jíst všechno bio nebo fair trade, ale zaměřit se na takové ty lokální sezónní potraviny a farmářské produkty, určitě cesta ke zdravému jídelníčku. Měli bychom se spíš než na kvantitu potravin zaměřit na jejich kvalitu a vždycky přemýšlet o tom, aby ten výdej a příjem byl tak nějak v rovnováze. Paní doktorko, co sklenička červeného vína každý večer? Můžete doporučit nebo ne a co vůbec správně pít? Můžu bychom doporučili ty skleničky raději dvě, že nám jednu.
tak aby jsme možná tak v těch dvou v tom páru vypli tak tu sedmičku za ten večer. To určitě, co se týče prevence kardiovaskulárních onemocnění, je naprosto ideální možnost. Bílé víno taky není špatně, občas i pivo, pokud si někdo dá jednu, dvě, určitě patří v podstatě k prevenci, nicméně s pivem už bychom to přehánět neměli, protože má poměrně vysoký glykemický index, což může svádět k větší konzumaci jídla následně a má i poměrně větší množství kalorií, takže ale alkohol v malých dávkách neškodí. A co tedy pít nealkoholického? Pokud možno neslazené nápoje, vyhybat se umělým sladidlům, vyhybat se spíš syceným vodám, takže ideální čaje. Pohyb je důležitý? Je základ. Sport je základ zdraví a rozhodně, pokud si bude člověk udržovat přiměřenou váhu a hlavně zdravou kondici, tak se zbaví nejrůznějšího množství a obrovského množství léků a udělá asi úplně to nejlepší, co pro sebe může. Měli bychom zvýšit, pokud možno, i takovou tu běžnou pohybovou aktivitu během dne. Dost lidem na to třeba pomáhají nejrůznější krokoměry, takže vystoupit si z auta dřív, dát si jednu autobusovou zastávku před svým domem a dojít si to pěšky, každý den vylízt schody, když máme tu možnost. A potom se samozřejmě intenzivnímu pohybu věnovat minimálně 5x týdně, půl hodinu až hodinu. Takové to obecné doporučení 3x týdně 30 minut, to jako určitě to je lepší než nic, ale pro zdravou kondici je to přece jenom trošku málo. Oblastní nemocnice Příbram připravila na základě četných dotazů z řad pacientů i další veřejnosti novou službu rehabilitační balíčky. Tak jedná se o službu takzvaných rehabilitačních regeneračních balíčků, které vlastně jsou určeny pro všechny klienty, kteří trpí bolestmi zad, hlavy, kteří jsou vystaveni působení stresu, anebo kdo si prostě chce zregenerovat, odpočinout. Tak jednotlivé balíčky jsou zkombinovány z oblíbených procedur, jako jsou třeba relaxační masáže zad a šíje, teplé zábaly, ať už parafinové nebo jednorázové rašelinové zábaly, oblíbené vodoléčebné procedury, podvodní masáže, perličkové koupele, končetinové výřivé koupele, možnost je využít bazén k rehabilitačnímu plavání. Také nabízíme sedativní masáž hlavy a obličeje. Kdo bude o klienty pečovat? O klienty bude pečovat tým zkušených fyzioterapeutů, kteří teda budou schopni v případě nějakých závažnějších problémů poradit klientům možnost dalšího řešení jejich problémů, návštěvu lékaře, buď v našich ordinacích, nebo doporučí příslušný postup. Součástí nabídky je odborné poradenství zkušených fyzioterapeutů nemocnice, a to zcela zdarma. Je možné získat balíček i jako dárkový poukaz? Určitě máme připraveny dárkové poukazy na jednotlivé balíčky. Platnost těch poukazů je 3 měsíce. Samozřejmě je třeba se potom k té péči objednat. Paní magistro, musí tyto procedury předepsat lékař? Ne, tyto procedury nemusí předepsat lékař. Samozřejmě klient s klientem je proveden pohovor o jeho zdravotních problémech. K léčbě je třeba předem se objednat osobně nebo telefonicky na čísle 318 654 357 od pondělí do pátku vždy od 7 do 12 a od 12 hodin a 30 minut do 15 hodin. Pokud nevíte, jaké procedury zvolit nebo které jsou pro vás nejvhodnější, v rehabilitačním centru všem zájemcům rádi poradí. Porodnici oblastní nemocnice Příbram se v roce 2012 narodilo 958 dětí. Jsou pracovníci gynekologicko-porodnického oddělení oblastní nemocnice vstřícní k maminkám? A v čem? Naše porodnice určitě patří mezi vstřícné porodnice. Maminky, které k nám přicházejí, tak je vždycky se snažíme vyslyšet, vždycky se snažíme vyhovět jejím přáním. Maminky, které k nám chodí, si většinou přinášejí porodní plány, kde mají popsaná svá přání, svoje touhy, jakým způsobem by ten porod měl probíhat, jak by si to představovali. Pokud je to v našich možnostech a dovolí to zdravotní stav jak té maminky, tak toho děťátka,
tak se jim snažíme vyjít vstříc. Maminka má samozřejmě možnost trávit celou dobu na porodním sále se svým partnerem nebo v případě osobou jinou blízkou, kterou ona sama si určí. Kdo se o maminku během porodu stará? Během porodu se o každou maminku stará, kromě lékaře, porodní asistentka, která má takzvaný systém primární péče, to znamená, že se o ní stará po celou dobu od příjmu až do samotného porodu. Kolik porodních pokojů má příbramská porodnice? Příbramská porodnice má k dispozici pro maminky 3 samostatně vybavené porodní pokoje, kde každá maminka se svým doprovodem má zabezpečenou dostatečnou intimitu. Miminka jsou ještě v těle maminky monitorovány. Může se maminka během monitoringu pohybovat po pokoji? Ano, každá maminka má možnost se na porodním pokoji volně pohybovat. Máme k dispozici bezdrátové monitorovací zařízení, které maminkám umožňuje volný pohyb po porodním pokoji. Velkým přínosem jak pro sestřičky, tak pro lékaře v naší porodnici je centrální monitoring, kterým jsou sledovány maminky při porodu. Toto zařízení není standardním vybavením všech porodnic v České republice. Příbram ale patří mezi 15 porodnic, které toto vybavení k dispozici má. Pane doktore, kromě jiných vyšetření jsou maminky během těhotenství monitorovány i ultrazvukem. Především bych chtěl říct, že ultrazvuk se nám stává základní diagnostickou metodou, kdy ho využíváme k širokému spektru vyšetření. U maminek používáme jak vaginální, tak abdominální sondu. Vaginální, že vyšetřujeme přes pochvu, abdominální přes bříško a tam se to liší podle týdnu. Když je to rané těhotenství, tak používáme vaginální sondu, kde vlastně ta bříšní by nám ještě nic neřekla, takže ověříme si, jestli je to vitální těhotenství, jestli je akce srdeční, neodlučuje se placenta a teprve v pozdějších týdnech používáme bříšní sondu. Tou bříšní sondou jsme schopni vlastně pozorovat miminko komplexně, to znamená, že využíváme ji k měření, já nevím, obvodu hlavičky, průměru hlavičky, obvodu bříška, délky stehenní kosti a na základě toho vlastně vypočítáváme váhu miminka, dále tím sledujeme množství vody plodové, eventuálně umístění placenty. A naše pracoviště je velice dobře přístrojově vybaveno. Máme tady 3 3D ultrazvuky s tím, že jeden je specializovaný, ten je v samostatné místnosti a potom jsou 2, které jsou v jednotlivých gynekologických ambulancích, které nám vlastně jsou schopni nabídnout vysoký komfort pro pacientky, že nejsme nuceni je odesílat do zvláštní místnosti a vlastně lékař při i preventivní prohlídce jakékoliv je schopen si udělat ultrazvuk. Využívá se ultrazvuk pouze na vyšetření těhotných žen? Tak, už jak jsem podotkl, samozřejmě, že ne, stává se to základní diagnostickou metodou s tím, že vlastně v gynekologické praxi se to stává naprosto rutinním vyšetřením, kdy při preventivních prohlídkách nebo při jakékoliv jiné patologii nebo podezření lékaře, vlastně lékař se chopí jako první ultrazvukové metody, která mu vlastně verifikuje buď jeho palpační nález, anebo následně jeho nějaké jiné podezření. Umí ultrazvuk odhalit i některé vývojové vady u miminek? Tak samozřejmě myslím si, že ultrazvuk je vedoucí diagnostická metoda, co se týče vrozených vývojových vad, ať už se týká, já nevím, aplázie srdce, menšího množství vody plodové, špatně vyvinutého žaludku, střev, močového měchýře, ledvin, tak řekl bych, že v terénní i ambulantní praxi se stává naprosto rutinním vyšetřením. Oblastní nemocnice Příbram má od 3. června tohoto roku novou službu, a to zdravotnické potřeby. Zdravotnické potřeby jsme otevřeli z důvodu jednak poptávky pacientů, neboť tato služba zde v nemocnici dlouhá léta chyběla a vyhověli jsme tím nejen pacientům, ale i celé široké příbramské veřejnosti. Kde je provozovna umístěna a jaká je pracovní doba? Provozovnu máme umístěnou v areálu 1, v pavilonu C, v prostorách hlavní recepce. Provozní doba našich zdravotních potřeb je pondělí až čtvrtek od 8 do 12 a od 12.30 do 15.30. V pátek máme do 15 hodin otevřeno. Jaké největší výhody pacientům tento nový provoz přináší? Zdravotnické potřeby přináší vlastně komplexní péči o pacienty, kteří potřebují poradit jednak s rehabilitačními pomůckami, s ortopedickými pomůckami. Jsme tu i pro stomické pacienty, takže máme veškerý sortiment stomických pomůcek, inkontinenční pomůcky. Poskytujeme samozřejmě ten základní zdravotnický materiál, což jsou náplasti, obvazy, fixační obinadla.
a podobně. Chcete nabídku zdravotnických potřeb do budoucnosti ještě nějak rozšířit? Naše služba je komplexní i v tom, že provozovnu máme umístěnou v hlavní budově, kde jsou umístěné i akutní ambulance, jako je chirurgická, ortopedická i urologická ambulance, a pacienti z těchto ambulancí rovnou po vypsání poukazu mohou zajít do našich zdravotních potřeb a zde vyzvednout. Poskytujeme věci jak na poukaz, který mají napsaný od lékaře, ale můžou samozřejmě u nás zakoupit i pomůcky za hotové, které si hradí sami, můžou u nás platit i platební kartou. Provoz máme zahájený od 3. června, tudíž neustále naši nabídku ještě rozšiřujeme, a to na přání pacientů. Snažíme se rozšiřovat nabídku jak sezónní, tak celoroční obuvy. Dále spolupracujeme s rehabilitací v druhém areálu, tudíž rozšiřujeme sortiment rehabilitačních pomůcek. Budeme nabízet pacientům i možnost repasovaných vozíků a chodítek. Máme v tuto chvíli už francouzské hole, podpažní berle i různé vycházkové hole. Nabízíte něco i čerstvým maminkám? Pro nastávající maminky a i maminky po porodu máme samozřejmě také nabídku. Pro nastávající maminky můžeme nabídnout podpůrné těhotenské pásy, jednorázové kalhotky do porodnice, porodnické vložky, absorpční vložky do podprsenek. Pro maminky již po porodu nabízíme odsávačky mateřského mléka, prsní kloboučky, kojící polštáře, odsávačky hlenů, teploměry, klasické i digitální, a máme možnost nabídnout i pronájem elektrické odsávačky mateřského mléka. Pane řediteli, 26. září se v oblastní nemocnici Příbram koná setkání pod Svatou horou. Ano, je to druhý ročník vlastně takového záměru setkání chirurgů z České republiky pod Svatou horou, a je to vlastně snaha dosáhnout určité tradice v tomto chirurgickém oboru. A dneska je to, jaksi celý tento ročník je věnován oslavě vlastně 70. pana profesora Dvořáka. To je jaksi lékař, který celý svůj život obětoval chirurgii, působil v Motole na chirurgické klinice, a velká část vlastně lékařů, chirurgů celé republiky ho zná, a je to jeden z takových těch souputníků lékařských veličin, jako je profesor Pavko, profesor Hájek a další. A právě při jeho dneska vlastně 70. narozeninám, tak má vlastně přednášku monotématickou o historii chirurgie štítné žlázy. Protože je to člověk, který vlastně navazoval na chirurgii štítné žlázy někdy v těch 60. 70. letech v Motole, a celý tento obor vlastně modernizoval a posunul, ať už metody, tak samozřejmě i výsledky jeho práce byly na srovnatelné evropské i světové úrovni. Ovšem to není jediná akce oblastní nemocnice Příbram, koná se zde ještě kongres, a to v kulturním domě v Příbrami. Včera byl zahájen 50. kongres lékařů nukleární a molekulární medicíny, a je to opět symbolické asi zhruba ve dvou rovinách. První je to, že tento kongres se koná v Příbrami. Příbram jako město Uranu v minulosti, tak bylo vlastně prvním pracovištěm, kde tento obor byl zaveden. Bylo to na pracovišti pana primáře Šantory jako oddělení nukleární medicíny, a díky vlastně tomuto vlastně průmyslu, tak i tento obor byl nesmírně jakoby zdokonalován, kdy toto oddělení bylo vlastně určitým vzorem pro všechna ostatní v republice. A druhá rovina se prolídá právě s tím dnešním tereochirurgickým dnem, kdy kolegové z nukleární medicíny jsou vlastně ty, kteří v takové spolupráci mezi chirurgem a lékařem nukleární medicíny tak doplňují léčbu u těch nejtěžších onemocnění štítné žlázy, především karcinomů, a vlastně tato spolupráce je optimální pro vyléčení a léčbu těchto nemocí. Pane řediteli, ještě se vás zeptám na monoblok D1. Pro
jaksi současnost, současný stav monobloku D1 se doufám blízká na lepší časy, byla podepsána smlouva s dodavatelskou firmou a během měsíce října a listopadu by tento monoblok měl být dovybaven. Takže věřím, že někdy na sklonku roku nebo na začátku příštího roku by měl být předán do užívání našim pacientům a ať už moderní přístroje, tak i prostředí bude určitě dalším vlastně zkvalitněním té péče pro naše pacienty, především z Příbramska. Ve čtvrtek 26. září roku 2013 pořádalo chirurgické oddělení oblastní nemocnice Příbram již druhé setkání pod Svatou horou. Hlavním tématem tohoto semináře byla operativa štítné žlázy. Letos po druhé, loni jsme začali a rádi bychom v tom pokračovali. Chtěli bychom do budoucna vytvořit tradici pravidelných setkávání. Hlavní body letošního setkání? Hlavní body máme dva, možná tři bychom mohli říct. Jedním z bodů je 70. pana profesora Dvořáka, nejlepšího a nejstaršího z nás, který nám řekne jeho pohled na současnou chirurgii štítné žlázy, což si myslím, že pro nás pro všechny bude přínosné. Druhým bodem je naplnění toho pravidelného setkávání, toho průběžného vzdělávání nás všech. A třetím bodem, potom v odpoledních hodinách musíme dokončit to, o co nás žádá Evropa, tedy Evropské odborné společnosti, dokončit založení odborné endokrinochirurgické společnosti pod křídly chirurgické společnosti České republiky nebo České lékařské společnosti. Protože tato administrativní složka chybí, nejedná se o příspěvky, nejedná se o pravidelné schůze, ale jedná se o zjednodušení kontaktu se zahraničím a to všichni potřebujeme. Pane doktore, jak to vypadá s operativou štítné žlázy zde v oblastní nemocnici Příbram? Operativa štítné žlázy v Příbrami má dlouhou tradici. Naše pracovní skupina přišla zhruba před 4 lety a tím se podařilo tuto operativu rozšířit. Děláme ročně v okolo 250 výkonů v celém spektru operativy příštítných tělísek a štítné žlázy a myslím si, že se operativa rozjela a že ji udržujeme na dobré úrovni, o čemž například svědčí výsledky mezinárodní studie, které jsme se zúčastnili. Přednášet do Příbramy přijel svým kolegům, chirurgům a endokrinologům České republiky nejznámější český chirurg v této oblasti, profesor doktor Josef Dvořák. Jak vidíte, tak sešla se tady celá skupina endokrinochirurgů a řekl bych skoro těch nejvýznamnějších z naší republiky. Čili i když jde o oblastní nemocnici, tak akce pořádaná zde je zastoupena kvalitní lékařskou veřejností a sám si myslím, že při takovýchto příležitostech takové ty akce a diskuze, které zde proběhnou, přinesou do budoucnosti možná víc než vysedávání na velkých kongresech, kde se udělá čárka, něco se vyslechne, ale nepřinese to žádné rozhodnutí. Čili tyto menší akce zastoupené kvalitními lékaři určitě jsou přínosné. Musím se vás zeptat, jestli proběhla nějaká revoluce v operacích štítné žlázy v poslední době? No, revoluce probíhá 100 let. Možná i víc než 100 let, ale řekl bych tak na přelomu tohoto století přeci jenom se celá řada věcí už udála, zejména vylepšila se technika operací, vylepšila se intenzivní péče, jsou ideální anesteziologické podmínky a máme k dispozici věci, které jsme neměli. Technické zázemí daleko pokročilo. Přesto přeze všechno si myslím, že budoucnost nás ještě čeká hodně práce, protože ani operativa v oblasti endokrinochirurgie není bez komplikací a máme co dělat, abychom tyto komplikace stále a stále likvidovali. V rámci České chirurgické společnosti bychom byli rádi, kdyby vznikla takzvaná sekce endokrinochirurgie, která by v sobě zahrnovala lékaře, a to nejenom chirurgy, ale i lékaře z orolo, endokrinologii, možná patologii, kde by se soustředovali lékaři zaujímající nějaký vztah k chirurgii žláz. A to nejenom štítná žláza, ale také příštítná tělíska, slinivka břišní, nadledvinky a tak dále. Čili tato společnost, která by měla být zastřešovaná chirurgickou společností, díky právě panu doktoru Smutnému s Příbrami, by zde měla být instalována a měla by být navržena do sekcí chirurgické společnosti.
Ve dnech 25. až 27. září se v našem městě konají již 50. dny nukleární medicíny s mezinárodní účastí. Kongres se konal v estrádním sále Kulturního domu Příbram. Nukleární medicína v Příbrami má dlouhou tradici a vždycky patřila ke špičkově vybaveným pracovištím. Podařilo se mému předchůdci v oddělení velmi dobře vybavit, a to jak prostorově, tak technicky i personálně. V posledních letech trošku ztrácíme dech, protože ta nová zobrazovací technika je poměrně nákladná a v dnešní době není úplně snadné si tato nová zobrazovací zařízení opatřit, ale věříme, že ve spolupráci s krajským úřadem Středočeského kraje, který je naším zřizovatelem, se podaří dotáhnout i tento poslední nedostatek a že zase nukleární medicína v Příbrami bude na špičce oboru, jako tomu bylo i v předchozích letech. Nukleární medicína je převážně vyšetření zářením. Je toto záření pro obyčejného občana nebezpečné? Pro obyčejného občana nebezpečné není. Nukleární medicína využívá malé dávky záření, které jsou v podstatě bezpečné a riziko poškození tkání je minimální. Ty dávky jsou srovnatelné, dejme tomu, s letem letadlem na dálkových letech přes oceán, takže pacient obdrží opravdu malou dávku záření, která ho nějak neohrožuje, i tak je ale poučen o tom, aby více pil, častěji chodil močit, protože převážná část radioizotopů, které se používají k vyšetření, se vylučuje z těla močí. Vyšetřujeme i malé děti, takže poškození tkání je opravdu minimální, v podstatě zanedbatelné a žádné vedlejší účinky na vyšetření nejsou. Pacient z vyšetření odchází domů, může vykonávat veškeré činnosti, akorát jsou poučeni pacienti, aby se nepřibližovali nebo nebyli v kontaktu s těhotnými ženami a malými dětmi do 6 let po dobu jednoho dne. Jinak to vyšetření je zcela bezpečné a pacientovi žádné nebezpečí na tom vyšetření nehrozí. Proškolený personál je jeden z nejdůležitějších částí nemocnice. Musí procházet školeními, různými semináři, k čemuž spadá i tyto dny nukleární medicíny, protože zde jsou nové informace o vyšetřovacích metodách, o radiační ochraně a jsou přínosné pro personál pracujících na oddělení. Je nukleární medicína oblastní nemocnice Příbram srovnatelná s jinými odděleními tohoto typu? Příbramské oddělení nukleární medicíny patří k těm výraznějším v našem oboru. Určitě je po stránce jak vybavení, tak personální obsazení, tak kvality vyšetření srovnatelné i s fakultními pracovišti. V podstatě to dokládá i to, že už dneska bývalý primář zdejší nukleární medicíny řadu let učil na 3. lékařské fakultě v Praze. Pane primáři, vy ve své funkci pracujete v oblastní nemocnici několik měsíců. Jakým pohledem můžete zhodnotit interní oddělení zde v Příbrami? No, já si myslím, že interní oddělení stejně jako celá nemocnice velmi pěkně a dobře slouží svému účelu, to znamená být nemocnicí pro 100 000 obyvatel z pádové oblasti Příbramská a okolních měst. Myslím si, že tady poskytujeme kvalitní péči, máme tady velmi sofistikované moderní technologie a máme hlavně tu výhodu, že jsme vám blízko, občanům tady tohoto kraje, takže nemusíte jezdit za péčí do Prahy, můžete přijít sem. Jednou z částí interny je i gastroenterologie. Čím se tento obor zabývá? Gastroenterologie se zabývá chorobami trávicího traktu, čili zabývá se vlastně všemi nemocemi, které mohou postihovat jícen, žaludek, tenké střevo, tlusté střevo, konečník, játra, slinivku, žlučník a žlučové cesty a jejich vlastně vzájemnou koordinaci v tom procesu trávení. To znamená, je to velmi široká a zajímavá disciplína. My tady máme k dispozici, doufám pevně, že budeme moct také zdejší veřejnosti představit naše nové centrum diagnostické, které otevřeme v rekonstruovaném pavilonu na podzim tohoto roku. Máme tady k dispozici velice kvalitní novou techniku, naprosto srovnatelnou s technikou, která je k dispozici na různých pražských klinikách a jsme připraveni vám ji nabídnout. A samozřejmě, protože já jsem povoláním gastroenterolog především, tak bych rád apeloval a využil té možnosti, že můžu mluvit do televize k tomu, abych trošku spopularizoval některé ty preventivní programy, které právě v gastroenterologii nabízíme občanům. Jedním z nejčastějších nádorových onemocnění je i nádor tlustého střeva. Co můžeme udělat, aby jsme této nemoci předcházeli?
No tak určitě bychom měli mít zdravý životní styl tady v Příbrami a v okolí, je proto spousta příležitostí. Je to město plné sportovišť, okolo jsou brdy, takže můžete běhat, jezdit na kole, pečovat o to, abyste nebyli obézní. Určitě je potřeba se věnovat životosprávě i jinak, věnovat se tomu, co jíte, čili jíst hodně zeleniny, vlákniny, nejíst takové ty potraviny, které vydrží v ledničce celou věčnost, ty určitě zdravé nejsou, a samozřejmě nekouřit a být střídmý v pití alkoholu. Ví se, že Česká republika má na světě smutné prvenství ve výskytu nádoru tlustého střeva. Část toho určitě lze připsat na vrub i tomu, že máme zálibu v pití piva. Samozřejmě nejenom tomu, je to i trošku naše smůla v české kotlině, že jsme zdědili takové špatné geny, které nám k tomu napomáhají, ale můžeme-li něčemu pomoct, tak rozhodně tím, že se budeme starat o to, co jíme a že střídmě konzumujeme alkoholické nápoje. Tím nechci říct, že je musíme zcela vynechat, ale mít je opravdu opatrně a jenom jako doplněk k jídlu. Pane primáři, jaká je diagnostika a léčba nádoru tlustého střeva a je důležitá i prevence? No tak prevence je v medicíně vždycky nejdůležitější. Já bych jenom rád připomněl, že v České republice dostane nádor tlustého střeva každý rok 100 lidí na 100 000 obyvatel. Čili tady v Příbrami my vlastně diagnostikujeme každý týden 2 případy rakoviny tlustého střeva. Je velmi důležité, v jakém stádiu toho nádoru to onemocnění objevíme. V těch stádiích, kdy se dá snadno vyléčit a ten člověk je doopravdy 100% vyléčen a může o sobě tvrdit, že přežil tu rakovinu, tak takové onemocnění nemá žádné příznaky. A tady je potřeba právě vstoupit do toho preventivního programu, který je pro občany České republiky zdarma. Jde jenom o to, aby aktivně projevili svoji vůli. Je možné dokonce, že i budete k tomu, abyste se zúčastnili toho programu vyzváni poštou, ale jinak můžete poprosit o vyšetření gastroenterologii, praktické lékaře anebo gynekology. To se týká pacientů, kteří jsou úplně zdraví, kteří nemají vůbec žádné obtíže a jediný jejich problém v uvozovkách je to, že už dosahli věku vyššího než je 50 let, protože po 50 letech věku se pravděpodobnost vzniku rakoviny tlustého střeva prudce zvyšuje. Ta prevence spočívá v tom, že vy si necháte buď to vyšetřit stolici na takzvané okultní krvácení. To je velmi jednoduché, to můžete provést doma, tu odběrovou soupravu vám dá praktický lékař a ten vás taky seznámí s výsledkem. A pokud ten výsledek vyjde pozitivní, to znamená, že se najde nějaké malé množství krve, které vidět není v té stolici, tak potom většinou následuje kolonoskopické vyšetření. Kolonoskopii, to je vyšetření, které děláme takovou velice jemnou digitální kamerou, která je zavedena do tlustého střeva na takové ohebné hadici a my vlastně projdeme tím tlustým střevem až do konce a zjistíme, jestli tam není nějaký problém, tak to je to hlavní vyšetření, které se k diagnóze nádoru tlustého střeva používá. A používá se i v prevenci, protože aby člověk skutečně měl jistotu, že nedostane to nádorové onemocnění, tak buď to si musí nechat pravidelně tu stolici na krvácení vyšetřovat, anebo zhruba jednou za 10 let by měl absolvovat tu kolonoskopii. Tu kolonoskopii provází samozřejmě velice nedobrá pověst, že to vyšetření je nepříjemné, je bolestivé. Já vás mohu ujistit, že v současné medicíně můžete zažít celou řadu vyšetření, které jsou mnohem nepříjemnější a že ta pověst a realita se ve skutečnosti velmi liší a budete sami překvapeni, že to vyšetření se dá velmi dobře zvládnout a jistě, když se zeptáte svých známých, kteří už ho mají za sebou, tak zjistíte, že i vy si to můžete dovolit. Je dobré, na jaké pracoviště se půjdeme nechat vyšetřit a proč? No tak samozřejmě je vždycky dobré chodit k doktorovi, kterého známe. Žijeme tady v malém městě, všichni se tady znají, je pravděpodobný, že když přijdete se stejným problémem ke svému lékaři nebo s podobným, že on už vás bude znát, to je velice důležitý vztah mezi lékařem a pacientem, ne nějaká anonymita, tak to určitě. Ale co se týče té kolonoskopie především, tak tam je důležité to, že ta příprava, která se provádí doma, spočívá v tom, že vy
5, to je takový očistný roztok a je třeba říci, že strávíte určitou dobu před tím vyšetřením na toaletě. My tady máme přístroje, které jsou naprosto srovnatelné se světovou špičkou a na rozdíl od mnoha ostatních nemocnic tady nabízíme také celou řadu ulehčení toho vyšetření. My tady nabízíme pacientům, kteří chtějí přijet autem a zase odjet, protože potřebují pracovat, tak tady nabízíme, aby to lépe snášeli, takovou inhalační léčbu té bolesti a těch nepříjemných pocitů při tom vyšetření a poté, co to z nich vyprchá během několika minut, tak můžou odejít a pracovat. Jinak samozřejmě našim pacientům dáváme různé léky proti bolesti, aby celou tu záležitost nevnímali nějak těžce, ale to potom znamená, že v podstatě celý den už nemůžete řídit auto a musíte se nechat z nemocnice doprovodit. Budeme mít také k dispozici to, že pro to vyšetření budeme používat oxid uhličitý, budeme to střevo nafukovat oxidem uhličitým, ten se velmi rychle vstřebá na rozdíl od normálního vzduchu, takže i pacienti budou trpět mnohem méně pocity nadýmání po tom vyšetření a to je důležité. Čili bude to samozřejmě nějaká nepříjemná půl hodinka zhruba, ale to je tak všechno, víc se bát nemusíte, určitě přijďte. Podívejte se na webové stránky naší nemocnice, tam pod interní klinikou bude možno najít odkaz na gastroenterologii a tam rozhodně se budete moct dočíst všechno o tom kolonoskopickém vyšetření a o těch dalších preventivních programech, které v gastroenterologii nabízíme. Budete tam mít celou řadu odkazů, čili prostudujte si celý ten problém hezky v klidu, rozhodněte se, že to vyšetření absolvujete, to je nejlepší, co můžete udělat a naše webové stránky určitě vám dají dostatek informací. Nová ambulance sportovní medicíny byla v oblastní nemocnici Příbram otevřena ve čtvrtek 27. června roku 2013. Ambulance je umístěna v budově J, která je situována těsně za budovou ředitelství. Lékař, který v této ambulanci poskytuje péči, má jako jeden z mála v širokém regionu prakticky v celém středočeském kraji potřebné odborné vzdělání i v oblasti tělovýchovného lékařství a z něj vyplývající posudkové činnosti. Co všechno zde bude klientům vyšetřeno? Máme základní a sportovní prohlídka spočívá v celkový podrobný prohlídce interní, včetně skolioz, plochých noh a ortopedických vad. Základní EKG a zátěžový test, eventuálně zátěžový test i se zátěžovým EKG vyšetřením. Do této doby drtivá většina, zejména amatérských sportovců, jednotlivců i členů různých sportovních klubů, a to i dětí, byla nucena za potřebnými testy s vyhodnocením dojíždět do Prahy nebo do Západočeského kraje. V současné době jsme oficiálně otevřeli možnost, jak sportovní oddíly, respektive jejich trenéry, nasměřovat především pro mládežnické kategorie směrem do nemocnice, tak abychom v rámci registrace sportovců a možnosti, že mohou sportovat v jakém zatížení a podobně, také vyšetřili a určitě předešli v tom preventivním programu nějakým nečekaným stavům se zdravotní problematikou u výkonných sportovců. Ordinace bude otevřena jednou týdně ve čtvrtek. Pokud bude o službu velký zájem, může se pracovní doba rozšířit? Ano, s tím počítáme. Je to o tom, že zatím je to jenom jeden den v týdnu, s tím, že to je na začátku a předpokládáme určitou komunikaci mezi trenéry těch sportovních oddílů a panem doktorem, s tím, že bude-li o tu službu zájem směrem třeba k veřejnosti, která by zrovna nedělala vrcholový sport nebo výkonnostní sport, ale bude chtít vidět, v jaké kondici ten daný člověk je, tak samozřejmě i tuto službu budeme nabízet a rozšiřovat případně ty hodiny, které jsou zatím jenom jednou týdně, ale předpokládám, bude-li o to zájem, že se to rozšíří. Otevření ambulance se zúčastnili i zástupci některých příbramských sportovních klubů, jako první FK Příbram, Spartak Příbram, volejbalový klub a hokejový klub v našem městě. Pane trenére, jak bude Spartak Příbram spolupracovat s ordinací tělovýchovného lékařství? Tak samozřejmě bychom chtěli, aby ty naše děti se navštívily, aby jsme věděli, jak je můžeme zatěžovat.
To si myslím, že je první. A potřebujeme prostě, aby jsme věděli, co si můžeme dovolit, co si nemůžeme dovolit. Jestli to dítě může sportovat, nebo nemůže sportovat. I, je to i z hlediska chránění jako toho klubu a hlavně toho dítěte. Budete jako trenéři doporučovat rodičům, aby své děti aspoň jednou ročně odvedli na preventivní prohlídku? Tak v současné době to funguje tak, že děti, rodiče potvrzují nebo po spolupráci s praktickým lékařem, dětským lékařem přinesou potvrzení, že jsou schopni trénovat, ale tohle to si myslím taková nadstavba i pro ty rodiče. By to mělo být lepší, takže trenéři dostali ode mě doporučení, aby rodičům prostě poslali kontakty sem a aby se tady děti objednávali. Ambulance sportovní medicíny bude mít ordinační hodiny každý čtvrtek od 9 do 15 hodin a kontaktní telefon je 318 641 330. V srpnu a v září 2013 nás v oblastní nemocnici Příbram čeká neobvyklá výstava. Tento termín má v letošním scénáři nemocniční galerie rezervována v předchozích ročnících dosud nezastoupená výtvarná disciplína koláže. Představí ji pan Stanislav Sloup, absolvent Průmyslové školy bytové tvorby v Praze a katedry dějin umění Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, bývalý pracovník příbramského Hamira nebo středočeské památkové péče, výtvarník a ilustrátor. Přijďte se tedy přesvědčit, jak zvládl Stanislav Sloup tuto méně rozšířenou, ale o to zajímavější výtvarnou techniku. Ostatně výstava může být i velmi inspirující. Nůžky má doma každý a všichni jsme obklopeni množstvím tiskovin, které je možné využít a uplatnit vlastní invenci, zvláště pokud bychom považovali techniku koláže za snadnou. Vernisáž výstavy proběhla výjimečně první srpnovou středu, tedy 7. srpna 2013 v 17 hodin v pavilonu C v Přízemí. Pane řediteli, oblastní nemocnice v Příbrami změní systém parkování. Proč se k tomuto činu oblastní nemocnice rozhodla? Bylo to z dlouhodobé vlastně nedostatečnosti parkování v okolí oblastní nemocnice, jak způsob parkování takové divoké na zpevněných plotchách nebo na trávníku, tak samozřejmě i vlastně jaksi postrádání absence určitého systému. Jsme přistoupili k akci, kdy se zpevněná plocha před infekčním pavilonem se stala právě tou zpevněnou plochou vhodnou pro parkování. Rozšířila se, udělali jsme dopravní značení a osadili jsme to vlastně závorami, takže celý ten areál uvnitř nemocnice dostal nějaký systém parkování, kdy to bude určitě přínosem jak pro zaměstnance, tak především pro pacienty, respektive pro jejich doprovod, tak aby v době návštěv bylo kulturní parkování a případně i jaksi zajištěno, protože tam bude docházet hlídací služba a ta plocha bude mít nějaký režim. Od kdy ke změně dochází? Parkoviště bylo zprovozněno od července, ale od 1. srpna jsme vlastně zavedli to zpoplatnění fungování těch závor v určitém režimu, který vlastně to parkování bude nějakým způsobem modelovat. Máme představu, že zhruba ty měsíc, dva to bude podrobeno určité analýze. Vyzkoušíme, jestli někde nemáme něco změnit, ale celý ten vlastně systém byl spuštěn teď 1. srpna. Bude více parkovacích míst? Ano, rozšířilo se to jak počtem, tak samozřejmě tou kvalitou. Pro vlastně jenom orientačně jsou tady tři typy zón A, B, C s tím, že ta jedna, všechny tři jsou spoplatněny různou částkou a ty první dvě jsou především pro zaměstnance, tak aby měli možnost kvalitního parkování při dojíždění do zaměstnání. A to C-čko, to je jak pro zaměstnance, tak především pro pacienty a pro doprovod. Asi v polovině srpna dojde k opravě ulice Generála Tesaříka. Dotkne se nějak tato oprava i parkování kolem oblastní nemocnice?
Určitě. Je to hlavní přístupová komunikace do nemocnice, takže oprava a přeložka plynového tuším potrubí jako investice města se dotkne obslužnosti nemocnice a samozřejmě i toho parkování, ale určitě ve spolupráci s městem, s odborem dopravy a samozřejmě i s dodavatelskou firmou se budeme snažit zajistit jaksi takový provoz, tak aby to jak neovlivnilo vlastně péči o akutní pacienty, tak samozřejmě i pro to parkování, jak pro zaměstnance, tak pro pacienty. Vlastní metodu toho, jak se ten provoz bude upravovat v době rekonstrukce, tak budeme určitě informovat jak samozřejmě klienty nemocnice, tak samozřejmě občany, třeba prostřednictvím televize Fonka, ale věřím, že to pochopí a že během té rekonstrukce, která je potřebná, je dobrá, tak budou natolik trpělivý, že nám to odpustí.